Nebo Laco Takáč? Nebo Laco Takáč, anebo Jarda Zelený. Ještě se uvidí. Jako... Na stopera, jo? Ano. Tak když může závidí, asi dělat, že musím říct ten gól té Barceloně, že zdal. Jako. A to už jsme probírali před půl hodinou. Já jsem mu to ještě neřekl, tak jsem mu to chtěl říct, že mu to závidím a jsi celkem skromnej, jako já, kdybych dal gól Barceloně, vole, tak... tak jsem v Barceloně. Já bych vás ani nepozdravil dneska.